Den vzniku samostatného československého státu ve středu 28. října uctili čelní představitelé Jindřichova Hradce, nový senátor i zástupci legionářů. Postupně během dopoledne tiše položili věnce a kytice jak u památníku letců na nábřeží, tak u sdruženého památníku obětem 1., 2. a 3. odboje v Mertových sadech. 102. výročí vzniku samostatného československého státu ve středu 28. října dopoledne připomněl u památníku letců v Jindřichově Hradci Petr Pokovba z československé obce legionářské jednoty bratra Stanislava Berana. Starosta města Jan Mlčák spolu s místostarosty Radimem Staňkem a Miroslavem Kadeřábkem položili věnec u sdruženého památníku obětem 1., 2. a 3. odboje v Mertových sadech. K památníku se přišel poklonit i nový senátor Jaroslav Chalupský nebo předseda československé obce legionářské jednoty bratra Stanislava Berana Karel Ludvík. Z Jindřichova Hradce Lucie Váchová.